kraj na své náklady označí historickou hranici mezi Čechami a Moravou, a to hnědými značkami, které obecně upozorňují na turistické zajímavosti. Zástupci hejtmanství se na tom dohodli s aktivisty z Brna. Ti koncem dubna označili linii barvou na silnici a čelili trestnímu stíhání. Státní zástupce ho ale zastavil. Pardubický kraj umístí značky na silnicích na 8 místech, kudy historická hranice mezi Čechami a Moravou vedla. My se dnes bavíme o takové variantě, která by opravdu upozorňovala spíše než na přechod hranice z Čech na Moravu, tak o variantě, která upozorňuje na existenci historické hranice. Chceme, aby lidé věděli, kde ta hranice je a aby se neříkalo chybně třeba v moravském městě jako Moravská Třebová, že jsme v Čechách. Hostem je Ondřej Blejnek, historik a archeolog, zastupitel obce Ochoz u Brna na Moravské zemské hnutí. Zdravím vás, dobrý večer. Dobrý den, zdravím vás z Brněnské Vyšně. Pojďme nejprve, než se dostaneme k podstatě věci, k tomu, proč jste se vlastně rozhodli pro tento typ, řekněme, protestu nebo označení, možná je to spíš umělecká performance nebo recese, tak to na první pohled vypadá. No tak můžeme to nazvat třeba happeningem nebo performací nebo třeba i občanským protestem. Skutečně to tak bylo. U nás tady na Moravě máme takový zvyk, že v noci před 1. květnem píšou lidi nebo se objevují na chodnicích, na silnicích, se objevují nápisy, které říkají nějaké pravdy, o kterých teda většina lidí ví, ale které se z nějakých důvodů veřejně neříkají. Takže my jsme chtěli se připojit tady k té tradici a z toho důvodu jsme si vybrali tento způsob. Zdá se, že někteří politici na to zareagovali pozitivně, viz názor pardubického hejtmana, který jsme slyšeli před chviličkou. Stíhání v této věci bylo zastaveno, zatím se to bere jako přestupek, ale přece jen. Svým způsobem jste poškodili veřejný majetek. Mysleli jste na to, mysleli jste třeba i na bezpečnostní aspekty. To místo mohlo někoho zmást, na silnici najednou z ničeho nic čára, která může vytvářet dojem, že na ní má vozidlo zastavit. To mohlo způsobit problém nebo třeba i nehodu. Tak samozřejmě, že jsme to všechno zvažovali, nakonec jsme došli k závěru, že různých čár označení na našich silnicích je hodně a že v tomto případě to zase až tak nebezpečné nebude. Nakonec ke stejnému závěru zřejmě došlo i ředitelství silnic a dálnic, který je správcem těch komunikací první třídy, na kterých se ty nápisy objevily, a teda vlastně zástupci ŘSD sami prohlásili, že tam ty nápisy teda zatím nechají, dokud nevyblednou a nebudou je odstraňovat, takže ani k žádné škodě vlastně nedošlo. Pojďme tedy k té věci samé. Proč vlastně tohle považujete za tak důležité a proč jste teď, kromě toho, že se to u vás na Moravě tak dělá, v tomto čase to jste vysvětl, proč jste s tím teď přišli? My jsme chtěli upozornit totiž na tu skutečnost, že ačkoliv preambule ústavy České republiky začíná teda slovými občané České republiky v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, tak často, jak teda ve veřejném prostoru, tak i vlastně běžně, při běžné komunikaci dochází k tomu, že vlastně Česká republika bývá zaměňována za Čechy. Bohužel teda i třeba k tomu dochází, jak jsme teďka nedávno zjistili i ve veřejnoprávních médiích, což nás velice, velice mrzí. A chtěli jsme vlastně upozornit, že dnešní území České republiky se skládá ze tří historických zemí, Čech, Moravy a Slezska. A Čechy jsou pouze jednou z těchto historických zemí. No tak zaprvé, pokud se týká České televize, tak my samozřejmě důsledně používáme výraz Česko. Pokud se objeví někde Čechy, tak buď to, že označujeme Čechy, nebo je to chyba, která se může stát. Já vám ale nabídnu jiné vysvětlení, jestli dovolíte. Já mám pocit, že dlouhá léta se u nás v České republice českorepublikovalo tak, až jsme se málem učeskorepublikovali. Tedy používali jsme ten úřední, oficiální, víceslovný název tam, kde ho normální lidé v normálních zemích běžně nepoužívají. Francouz neřekne, jsem z Francouzské republiky, ale řekne, jsem z Francie. Lucemburčan neřekne, jsem z Lucemburského velkovévodství, ale jsem z Lucemburska. Švýcar nepoužije výraz Švýcarská konfederace, ale Švýcarsko. A když se lidé u nás uvědomili, že v té běžné mluvě prostě potřebujeme krátký název, tak jim politici neřekli, máme název Česko. No a tak si lidé lidově začali to zkracovat na Čechy. Není možná tohle ten problém?
tak Česko a Čechy je stejně dlouhý a myslím si, že Rakušan taky neřekne Rakousi místo Rakousko, protože ví, že má i ještě Štýrsko, Korutany a tak dále, stejně jako Švýcar neřekne Švíc, protože ví, že je to jenom jeden kanton ze Švýcarska, i když je to teda podstatně kratší a jako právě i z tohoto důvodu na to upozorňujeme, aby lidi nedělali chybu a aby tady toto jako důsledně dodržovali. A když potom slyšíte třeba i takové, jako my tady v Brně v Čechách, tak to zamrzí. Navíc to teda není pravda. Vy mi uhýbáte trošku z otázky a z té logiky. Já říkám, že přece Česko je výraz, který je kodifikovaný pro celou Českou republiku jako zkrácený oficiální zeměpisný název. A divím se, že vy na Moravě, když tedy jste akceptovali výraz Česká republika, a nechtěli jste, aby to bylo Českomoravská republika nebo Českomoravsko-Slezská republika dokonce, tak proč právě vy už nějakých 27 let nemáváte jasně praporem slova Česko a neříkáte, říkejme tomu Česko, aby to nebyly Čechy, když my jsme Morava? Tak můžeme k ní říkat i české země. Já si myslím, že pro mnoho Moravanů je už i to Česko, které původně nebylo akceptovatelné, tak už dneska je akceptovatelné, nicméně Čechy ne. A navíc myslím si, že právě třeba před těmi 27 lety spousta lidí na Moravě chtěla návrat k zemskému zřízení, který by třeba potom se nějak odrážel i v názvu toho nového státu. Bohužel k tomu nedošlo. Vzniklo místo toho tady 14 nepříliš funkčních a analogických krajů. Mimochodem máme 20. výročí od vzniku těchto krajů a jedním z těch cílů našeho teda manifestu bylo i to upozornit právě na jakoby nefunkčnost a nesmyslnost hranic těch současných krajů. Dále máme 30. výročí od usnesení právě federálního shromáždění Československé federativní republiky, které teda tvrdí, že zrušení země Moravskoslezské byl protiprávní akt poplatný totalitní době, k tomu došlo teda k prvnímu lednu 1949 a že vyjádřilo důvěru to shromáždění, že dojde k brzkému obnovení zemí Čech, Moravy a Slezska, čemuž bohužel nedošlo. Takže to nám jsme právě upozorňovali. Jenom vás opravím, nebyla to Československá federativní republika, ale Česká a Slovenská federativní republika, když jsme tady tak důslední. Děkuji vám Česká za vaši... Slovenská, ano, je to pravda, Česká a Slovenská federativní. Děkuji vám za vaše odpovědi, nashledanou. Děkuji taky za pozvání, nashledanou. Pánové by se mohli přijít ještě dlouho, ale to je tečka za dnešním pořadem. Nepřed. Do Čech, na Moravu i do Slezska. Dobrou noc. Musí zvítězit nad domnívkami a nenávistí. Zapněte si telefony.